Je tady pan Odvárka. Pane Odvárka, příště je to jinde, abyste sem nešel. To divadlo bez zábradlí, jo. Prosím, neházejte odcizené peněženky do záchodu. No to jsou ty ukradený, vyprázdněný, že jo. Papír jste si vyházeli na zem, tak není. V době 7 až 10.00 prosíme neklepat, při odběru je jehla v žíle. To si přečtu a šel bych domů rovnou. To by bylo všechno.